Počkej, děláme se, zaměříme plánek a jdeme lovit Pokémony. Jdeme lovit Pokémony. V sapě. Tady prostě budou ty nejlepší. Jdeme dobře? A pak musíme zahnout doprava. Snad jsme se razí auto. Jaký jsme zmatený. Hele, kam jde? Nevím. A jdeme dobře, podle mě si myslím, že jdeme dobře. A tady bude, hele, tady musí být. Už máme další sražený na kontě, protože lovíme Pokémony. A tady někde za rohem musí být. Tady musí být a prostě to nejde. Kde to byl ten bordel? Tady je. Tady někde bude, vykoukne z krabice. A to nějak zavibruje, nebo co to udělá? Jo, tam se mluví a já ho potom chytím. Namířím je foťák, jo. Moment. Kde je ten Pokémon? Kde je ten Pokémon? Tady by někde být. A to se nějak zapne? Já nevím. Počkej. Musíme jít dál tou ulicí. Tak jdem dál. Hledáme Pokémony. Hledáme Pokémony, můžeme uhnout. A kde je? Já nevím, ona se zmizel. Ne, je tady někde. Tady kousek už ještě. Tady musí být. Jo, kaluš. Tady? A jak to tam vidíš? Ty tam vidíš někde tyhle listy, nebo co to bylo? No, tady vidíš. Jakože chrápal. A tak to je někde tady, ne? Asi jo. Dobrý, nemáte tady Pokémony. Tady musí být v tom polštáři někde, nebo v těch kabelkách, nebo co to je. Nechytili vám tady Pokémona. Tak musíme tudy. Jako fakt? Počkej, a kde je? No to má se zapnout foťák, ne? Nějak. No, ale on se tam musí vyvědět, že já na něj musím kliknout a pak na něj můžu foťák. Tady možná bude. Hele, želvosaur. Sakra, to proč kde je ten Pokémon? Já chci vidět, jak se chytá Pokémon. Děláš let's play, jo. Samozřejmě, to je let's play, jo. Tak to jsme ho přešli, ne? No. A tak tam byl ještě nějaký jiný, ne? Tam je další. Co je? Co tam je? Já nevím, jestli to dělá podle těch listů. Jo, podle listů. Jakože chrápou. Jsou pokébaly. A máš Pokéball? Já jsem se skoro ztratil, už někde mám auto. Já taky to nemám auto. Ale ty silnice vůbec neodpovídají silnicím. Kdo to tady dělal v té sapě? Počkej, hele, už to odpovídá. Takže táme na rohu je. Ale musí být. To mám auto. A tady na tom rohu musí být Pokémon. Počkej, to bude... A tam jich je hodně, ty vole. Ty vole, to bude jaký sapovský Pokémon. To budou takový saposaur. V mečkách, ty divosti. Saposaur. A oni čejky. To bylo to bystro. To bude Snorlax. Ne, naproti. Tak to je tady v tom krámku. A jihá to chojí. Hele, už běží Pokémon. Pokémon, chytí. To je Mewtwo. To byl Mewtwo. Tady musí být někde. Tady je stopka, jo. Tak je v autě. To už nepolezí. Tady už někde musí být, ne? Teď je tady? To tady je Pokémon někde. Pojď blíž. Jak to? Co to ještě nejsou? To může utíct? Ty vole, tak... Kdo je chtěl chytit Pokémon? Jo, tamhle. Tady je. Když je tady, tak co? Je tady nejde v příkopě. Tak já tomu nerozumím, teď to je tady, ne?
No asi jo. No a tak co teď máš dělat? Měl by se to odvět, že si to neuvěděl. Prostě je to nějaký trapníčí. A může zapnout nějak foťák? Nebo... Hoď tam pokeball do toho. A nikdy. Protože může pokeball. No to je trapný, ty vole. Dlouze teď podrží. To musíš zahřovat třeba Pokémon, nevím. To je na hovno, vole. To je na display, vole. No, hlavně, že to tady nějak listuje, vole. A nic, vole. Je rozdělení. Tak já nevím, vole. To mám ty data. Vole. To je trapný. No nic, tak Pokémoni nebudou. Co ty Dobře, tak ještě jednou, ty vole. Hele, tak ještě jednou, jo. Hele lidi, nechoďte do sapy, protože tady nejsou totiž vůbec žádný Pokémoni, jo. Chytali se tady Pokémoni, to je asi 1 000 000 Pokémonů, ale prostě tady Pokémoni nejsou, protože jsou všichni fejkoví ty Pokémoni. Je to sapa. Je to sapa, je to marketingový tah, aby se nalákali prostě nový zákazníky a prostě tady žádný Pokémoni nejsou. Vůbec sem nechoďte, paní, co tam má minimálně 3 v tom krámě, tak ani vůbec nevěděla, že tady nějaký Pokémoni jsou. Vůbec sem nechoďte, jo, takže čus a nechoďte do sapy, Pokémoni tady nejsou.